Tak, sériový AD převodník. Chceme se zbavit problému, o kterém jsem tu před chvílí mluvil. Příliš mnoho komparátorů. Tak půjdeme do extrému. Můžeme mít jeden komparátor a s těmi úrovněmi to porovnávat po pořadě. Takže já tady budu mít takhle komparátor, kde bude plus a kde bude minus, to vymyslím za chvilku, to jsem si nepřipravil, takže až to uvidím, tak to dáme dohromady. No a já na něj semhle budu přivádět nějaké UIN analog a tady mu budu postupně krokovat ty úrovně, které jsem předtím měl vygenerovány tou řadou odporů všechny najednou. Ty úrovně mu budu generovat pomocí DA převodníku. No a na ten DA převodník budu přivádět binárně číselné hodnoty od 0 do nejvyšší úrovně, to znamená pro n bitů od 0 do 2 na n tou minus 1. Zase zavzpomínáme na číslicovou techniku, zda známe nějaký obvod, který nám umí krokovat binární čísla po jednom, to znamená přičítat. Pravděpodobně vás napadlo, že takový obvod se nazývá čítač a určitě jste o něm slyšeli. Takže tady bude čítač. Ten čítač bude počítat od 0 do 2 na entou a tím pádem tadyhle musí být nějaký generátor, který bude generovat impulzy. Generátor impulzů. Čítač bude od 0 do 2 na entou minus 1. Takže jak budou postupně přicházet impulzy, tak na výstupu čítače se bude objevovat v binárním tvaru čísla 0, 1, 2, 3 a tak dál. V případě třeba 8-bitového to bude 253, 254, 255. A co bude následovat po 255? No, čítač bude plný jedniček, takže dalším krokem se vynuluje. Tady bude průběh, který bude schodovitý, protože to budou napěťové úrovně odpovídající tady těm jednotlivým hodnotám. No a v momentě, kdy toto bude analogové napětí, tak dokavať na výstupu toho DA převodníku bude méně než na tom komparátoru, tak by ten komparátor byl v jedničce, kdy měl plus nahoře. Proto musí mít ten komparátor plus dole. A tím pádem tady bude více než tady, ale protože jsem prohodil vstupy, tak na výstupu komparátoru bude nula. V okamžiku, kdy napětí z toho DA převodníku překročí hodnotu vstupu na tom komparátoru, tak se ten komparátor překlopí do jedničky. Tady v tom okamžiku. Tak a co to znamená? No znamená to, že právě v tomto okamžiku na výstupu toho čítače jsou data, která odpovídají tomu vstupnímu analogovému napětí. A my potřebujeme ty data z toho čítače teď dostat pryč. Takže my si je tady dlec vezmeme. A potřebujeme si je zapamatovat. K tomu slouží takzvaný buffer, neboli střadač, což je kombinace n klopných obvodů typu D, čili na vstupu bufferu se nám mění ty data tak, jak počítá ten čítač. Ale my potřebujeme, aby v okamžiku, kdy se toto překlopí do jedničky, aby ten buffer si to zapamatoval. Takže v případě 8-bitového převodníku tady bude 8 bitů, buffer bude mít 8 klopných obvodů typu D, v podstatě se jedná o 8-bitovou paměť statickou. A my tu paměť budeme aktivovat tímto okamžikem. Takže tady se nám objeví platná data. Tady bude nějaký U digital out.
Na tomto převodníku si můžeme všimnout, že je extrémně jednoduchý. Jeden komparátor, jeden DA převodník, jeden buffer pár bitů paměti, jeden čítač, generátor impulzů. V čem je problém? Za jednu periodu vzorkovací frekvence musí stihnout napočítat 2 na n hodnot čísel, které se převedou na jednotlivé napěťové úrovně zde. Vzorkovací frekvenci tedy z něj získáme tak, že tuto frekvenci vydělíme děličem frekvence číslem 2 na n. 1/2 na n. Dělič frekvence, tak. Toto tedy bude frekvence FS, samplovací neboli vzorkovací frekvence pro vzorkovací zesilovač před tímto převodníkem. Podíváme se, jak by to dopadlo, kdybychom tento převodník chtěli použít pro audio. Vzorkovací frekvence standardu audio CD je 44 100 Hz a pracujeme s 16 bity. Vnitřní frekvence tohoto převodníku, tedy čítače DA převodníku a toho generátoru, by byla 44 100 krát 2/16. Spočítáme si, kolik to je. Tak. 44 100 krát 2/16. A vyšlo nám strašně veliký číslo. Vyšlo nám číslo přibližně 2,89 GHz. Představa, že by v roce 1982, kdy vznikl formát audio CD, uměli dělat čítače, DA převodníky, generátor impulzů na frekvenci 3 GHz je poněkud úsměvná, to prostě tenkrát neuměli. Dneska bychom to uměli, ale bylo by to relativně nákladné a trošku komplikované. Takže vidíme, že pro tyto účely se rozhodně použít nedal, protože on sice má málo součástek, má jenom jeden komparátor, ale potřebuje 2 na n kroků, aby vypočítal jeden vzorek, tedy je extrémně pomalý. Takže výhoda je konstrukční jednoduchost. Ale nevýhoda je extrémní pomalost. Extrémně pomalý. Tedy má jeden komparátor ale potřebuje 2 na n kroků vypočtení jednoho vzorku. Zatímco paralelní převodník měl 2 na n komparátoru, tedy 2 n - 1, ale potřeboval jenom jeden krok, v podstatě měl ten výsledek i hned, za cenu vyšší složitosti. Tohle to umíme nějak ošidit, v příštím videu se podíváme jak. Bude tam trik, jak vylepšit ten sériový převodník, aby byl rychlejší. Děkuji za pozornost.